si udělat AI písničku. Kliknete se, napište tady Suno AI, budete tady Suno AI Music. Tady se přihlásíte, já si to dám do češtiny. Čeština. Dáme si link up, asi, jo? Tak, ne, register ne. Já jsem přihlásit. Počkejte. Přihlašte se. Můžete si první přihlásit. Jdete Google. Přes Google se dobře přihlašuje. A až budete přihlášení, protože se vám načte tohle, musíte chvilku čekat, dáte, že jste to opravdu vy. Suno, tak se vám to už otevře, vy dáte create, tady create a musíme chvilku čekat, jak se to udělá. Takže tak, hotovo a tady dáte kultom a tady si napíšete, co by to mělo třeba to, tak já napíšu tady nějaký text a já se vám pak ozvu. A pak tady dáte create, jo. Prostě dáte tady create, bude teďka vám tady to dělat, jo, počkat, tady jsem zapomněl dát to, tak počkat, ne, to je blbost, to dát pryč, to takhle, tak, jo, a teďka dáme třeba jazz, a dáme create, no, tak už se nám to lidi načítá, už se nám dělají, a my je můžeme jít poslechnout. Jo, takže už se nám udělali. Tak jdeme si poslechnout. Tam se to trošku seklo, lidi. Jo, nepřibližuj. Za mě jako dobrý. Jo. Tak. Myslím, že to můžu stopnout, doufám. Myslím, že to je už dobrý. Takže také můžete si dělat AI video. Jo, to je teda AI song. Jo, budete mít to dole popisku. Jo a čau. A na závěr vám tam dám ten song, co jsem právě udělal v tom videu. Jo, tak se užijte. Tady je Jack, kamo, tak se nepřibližuj, jo, nepřibližuj.